Takže časopis Vítaj s Duchem, já jsem Andy, tady tam tě u mého dalšího videa. Tentokrát to není tutoriál, tentokrát je to let's play. Tentokrát je to let's play z hry Shakes and Fidget. Nacházíme se momentálně na světě 21, na postavě Ondry Soma 01, v cechu tam za rohem. Cech tam za rohem je docela jako dobrý cech, je tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 hráčů a jeden je pozvaný. Můžeme za něj do podzemka, takže to tady rovnou zkusíme. Tuto postavu mi vyprodali, takže jsem si musel koupit toto na inteligenci, jinak všechno mám docela v cajku, takže to v pohodě. A podzemko, takže jdeme rovnou na to. Dáváme si odstrašujícího démona, takže jdeme na to. Je to tam, sundali jsme odstrašující démona, super. Takže mega lidi, sundali jsme odstrašujícího démona. A to je tu elmu si zasadíme, protože je lepší. A je to super lidi, tyjo, dobře. Dobře, sundali jsme odstrašující démona. Je to mega, takže... Ale tak málo nám docela zbylo, ne? Výdrž 104. Tak, tebe bychom měli. Máme tu další postavu na světě 21 bytost. Je to Warrior. A tak, sem akorát tady změníme popisek na... To tady mám prostě jen tak, ten popisek, to neberte nějak osobně. Takže rychle na to, super kámo, takže super, první let's play, ne, ze Shakes Fidget, ne, a rovnou pod zemí, bomba. Tady to, tady zatím nemáme šanci, tady dáme tohle, jsme dali, no ty vole. Tak, do toho cechu, jak jsem říkal, tam za rohem nabíráme hráče. Je to docela dobrý cech, docela silný, takže jako... Tady máme bytost 891 na světě 21. Tady ty postavy jsou většinou mýho bráchy, akorát on mi je daroval, takže jsem si je nechal, změnil jsem si je z toho. A tady máme ještě boj ze včerejška, tyjo. A ty jsme dali, takže mega. OK. Já tady mám zrovna Matiaska, ale je to vážně dobrý cech, jo. Proto potřebuji houbičkaře a ty, co by darovali zlato, aby jsme se mohli trošku posunout. A podzemí dole zabito z 891, dámy a pánové, co to dneska je? Dneska máme nějaké velké štěstí, no, tak zkusíme ještě surovýho lupiče. A toho nedáme, nevadí. Takže dneska zatím 2 podzemka, super. To není vůbec zlé. Tak, tady máme další postavu na světě 21, Pintolův.cz. Ten je taky bratra, taky to nehraje, takže... Máme. No, tak to koupím, protože to je na prtlech. Ale nechám mu to tady radši, aby nebylo. Nějaký bug blíkala hospoda. No, to je jaký boj ze včerejška jsme, ale jo. Že mega lidičky, dneska to padá. Tak, zkusíme podzemko, kde to je kostlivec. Nedali. Tak, hospodu. Tak, už se blížíme ke konci a jsme u mé hlavní postavy na Raymanovi na světě 19. Lukene napíše, už tam si napsaný, tak nemůže už furt, ok. Jsem v cechu Happy Sweet Home, kde jsem důstojník a jsem tady napsaný, že zakládám boje. Takže docela dobré, tento boj jsem zrovna založil, takže dobrý, jdeme do podzemka. Dneska mi padnu pološený mimozemšťan, máme tam jinosvěťáka. O, smrtku, tu dávám jenom někdy. A tady už máme do XP, no, super. A jsme na poslední světě, na světě 26. Kde máme pik naštěstí a jsme opět Warrior. Tady asi nic moc neuděláme, takže... Tak. Tady nemáme žádný cech, můžete mi někdo pozvat a tady smrtka. Smrtka. Fuck bitch. Dobrý bugiš. Smrtka. To bylo rychle. Tak ještě arenku, tak. Takže to je to dnešního videa všechno a čus.